Dobrý den, vítám vás na cvičení vitalizační masáže nohou. Tahle masáž má za cíl rozhýbat všechny klouby na našich chodidlech, možná tak, jak jste to ještě ani jednou v životě nezažili. Tak půjdeme do toho. Dneska se naučíme rozhýbat nejprve kotník. Jak do toho? Nejlepší bude, když si sednete ke stolu na židli a tu nohu dáte na stůl. Já to tady mám trošku jinak. A to proto, že potom se nebudete moci vymlouvat na to, že se vám cvičí nepohodlně, protože pokud byste si sedli na židli a dali nohu přes druhou nohu, tak by to třeba bylo za chvilku nepříjemné, dávali byste si ji na zem a potom by hlava byla moc překrvená a pak byste si řekli, ale tahle masáž mě moc nebaví. Takže ideální je dát si tu nohu opravdu na stůl, abyste k ní mohli pěkně, abyste na ní dobře viděli a nemuseli si hrbit záda a pokládat hlavu dolů. Takže když máme nohu trošku výš než je zadek, tak můžeme začít. Půjdeme nejprve na to lehké protažení. Protože by nám to nešlo tak dobře s těmi tuhými prsty, tak ten nárt jenom tento pro začátek trošku pohladíme a vytáhneme, takže jedna ruka táhne jakoby kotník nahoru a druhá ruka táhne celý ten nárt dolů. A teď se budeme věnovat všem těmhletěm kloubům na noze. Cvik bude zaměřený na kloubní cvičení, tak potřebujeme pod kloubem a nad kloubem dobře chytit, aby ten kloub se mohl pohybovat. Pod kloubem máme velkou dlouhou nártní kost a my si ji chytíme do takového jakoby kolíčku. Buď palec a prsty proti z jedné strany nebo z druhé, podle toho, kterou nohu cvičíte. Já, abyste to dobře viděli, to chytím takhle. Nad tím kloubem máme ještě jeden a mezi tím prvním a druhým kloubem chytíme teď do kolíčkového úchopu druhou rukou, tak abychom mohli tento kloub pěkně teď lehce odtáhnout, aby ty spojení kloubní se odtáhly, byla tam vůle a potom, když je tam vůle, se lépe ten kloub ohýbá a natahuje. A to je další cvičení, které teď budeme dělat. Budeme ohýbat a natahovat alespoň 5krát. A postupně přidáváme ten tlak. Budeme dělat takovou fintu u toho, postupně hned si to ukážeme při dalším kloubu, posuneme o patro výš a zase buď tady tudy, podle toho, jak je vám to pohodlné, zase chytíme do toho kolíčkového úchopu, kostičku, nyní už palce. A druhá část toho cviku chytíme tady u toho nehtu, protože tady je ten kloub, který budeme teď cvičit. Povytáhneme, lehounce zakroužíme a zase začínáme ohýbat a natahovat. A tady si už ukážeme, co budeme dělat. Když budeme ohýbat dolů, tady tlačíme palcem dolů, ale ze spoda tlačíme nahoru. Takže ten pohyb postupně zvětšujeme. Až to máme 5krát, tak potom celý ten palec ještě vezmeme mezi prsty a palec druhé ruky. Takhle ho chytíme. Druhá ruka, která je volná, chytí všechny ostatní prsty, povytáhneme a odtáhneme celý ten palec do strany. Tohle cvičení je hodně důležité právě u lidí, kteří mají ten palec vbočený dovnitř, aby se postupně uvolňoval tady ten kloub, rozhýbával, vyklal, aby se mohl ten palec dostat do té osy. Jdeme na ten další, ukazovák. Ukazovací prstík má už teď klouby 3 a my si je musíme najít ten první. Když si tu nohu hodně ohneme, tak se ten první kloub jeví tady jako takový korálek. Je to stejné jako na prstech na ruce, kde jsou tady hřbetní výstupky, tak to je on. Pod ním chytíme zase na tu dlouhou kost nártní, do toho úchopu a nad ním povytáhneme celý ten kloub, lehounce zakroužíme a začínáme 5 pohybů dolů a nahoru. 3, 4 a 5. A postupně zase zvyšujeme vždycky ten rozsah pohybu. Jdeme o patro výš, podíváme se, kde ten kloub je, abychom se chytili pod ním, nad ním, povytáhneme, zakroužíme a 5krát ohneme a natáhneme. A můžete si všímat teď, jak ta hybnost u každého toho prstíku a u každého kloubu toho jednotlivého prstu se liší. Někdy jsou ty klouby velice pohyblivé a to je třeba případ tady toho druhého kloubu. Zase jdeme o patro výš. A někdy méně. To je třeba případ toho třetího kloubu u těch menších prstů, než je palec. Zase jsme povytáhli, zakroužili, 5krát ohýbali a natahovali a už děláme to, že když jdeme dolů, vždycky tlačíme ze zhora, ale spodní ruka tlačí nahoru. Jdeme
celý ten prst teďko povytáhneme, lehonce zakroužíme a jdeme na třetí. Zase se podíváme, kde máme ten korálek správný, pod ním chytíme, nad ním chytíme, povytáhneme, lehonce zakroužíme a začínáme zase ten pohyb do toho ohnutí a natažení. A už víme, že jdeme proti pohybem. Můžeme postupně zvětšovat ten rozsah pohybu, aby se ta hybnost zvětšovala. To samé opatro výš. Zase lehonce zakroužíme, ohnem a natáhneme pod kloubem tu kost a nad kloubem okolo nechtíku zhruba tam tlačíme nahoru a dolů. A i ten poslední kloub toho prostředníku pořádně 5krát procvičíme. Celý prostředník pak lehonce povytáhneme, zakroužíme a rozhýbeme proti ukazováku. A jdeme na ten prsteník. Zase máme tady skloubení s tou nártní kostí a tady odsud jsme zakroužili a 5krát ohneme a natáhneme. I tady už postupujeme známým trikem, že ze spoda tlačíme nahoru a ze zhora tlačíme dolů, takže ten pohyb je ještě o malinko větší. Jdeme opatro výš, zase si tam chytíme úchopem známým, rozhýbeme, trošku rozvykláme a už ohýbáme, natahujeme. A lidé, kteří si třeba prsteníky anebo malíky ukopávají někdy třeba zakopnutím, tak bývají dost často deformované, protože jsou tam třeba nějaké změny už na tom kloubu a není pohyblivý třeba vůbec. Ale i kdyby nebyl pohyblivý, určitě to zkoušejte. I tak rozhýbat. Jdeme na malík. Tady si najdeme zase ten první kloub, ten je velmi dobře vidět a 5krát zase ohneme a natáhneme. A jdeme opatro výš. A zajímavé je, že malíčky většinou lidé říkají, tak tam žádný kloub nemám. Ale jsou tam samozřejmě zase 3 klouby. Takže teď jsme na tom druhém, ohýbáme, natahujeme a ještě se podíváme na ten třetí kloub, povytáhneme a lehonce ohýbáme, natahujeme a přidáme třeba i větší sílu. A i ten malíkový kloub, který právě ten často bývá ukopnutý, deformovaný, tak i ten zkoušíme trošku rozhýbat. Možná přidáme trošku větší sílu. Pak, tak jak jsme to udělali u palce, povytáhneme celý ten malík a proti palci je odtáhneme. A pak zkusíme proti sobě jednotlivé prsty takhle rozhýbat. A mělo by to být teď o hodně volnější než na začátku. Teď se konečně můžeme věnovat už tomu nártu. Zkusíme celý ten nárt tady odsud protáhnout přes ty jednotlivé klouby až k nechtům. Pak druhý. A protáhneme to jakoby do dálky. A začínáme se věnovat víc tomu přednoží, tadyhle za prsty celé té oblasti, které bývá dost často spadlé dolů. Takže zkoušíme nejdřív jako kdyby ze spoda zatlačit těmi prsty ten oblouk vzhůru a ze zhora tu mističku pomyslnou jako kdyby roztáhnout do stran. Takže celý ten nárt jako kdyby formujeme do té příčné klenby, která by tady měla být. A celý ten pohyb děláme zase jakoby tahem do dálky, ještě jako kdybyste ty prsty chtěli prodloužit. Ještě jednou zkusíme, že je to už o dost měkčí a volnější a celou tu nohu si teď otočíme jako kdyby vzhůru nohama. A podíváme se teď do té plosky. Vezmeme si palce, spevníme je, nebudeme je takhle zalamovat a ty spevněné palce zkusíme teď zatlačit dovnitř do té plosky, tam, kde jsou bříška pod prsty, tak celou tu oblast promačkáme. A při tom mačkání vlastně se snažíme znovu formovat tu příčnou klenbu, tak aby to bylo jednak změkčené a jednak, aby se ta bříška pod prsty trošku jako kdyby prokrvila. A můžeme mačkat nejen pod bříšky prstů, ale až směrem k patě, tam, kde bývají třeba i patní ostruhy, tak tam směrem k patě celou tuhletu oblast si můžeme promačkat a zase zpátky. A když máme tady toto uvolněné trošku, tak můžeme ještě drsněji do toho. Uděláme si takhle ruku v pěst, nezalamujeme a zkusíme takhle celé předloktí jako kdyby zavrtat do té plosky nohy ze spoda. A tenhle ten pohyb ještě vylepšíme tím, že ze zhora ta ruka nám vlastně tu nohu otáčí a přitom formuje zase tu misku z té příčné klenby. Takhle to promačkávání nám dokonale prokrví celou tu plosku nohy. Uvolněná noha,
by měla vlastně se chovat úplně jinak než ta druhá. Když si teď ty nohy srovnáme, tak potom, až budeme dělat různá cvičení na jednotlivé prsty, tak se bude ta noha chovat úplně jinak, než ta, která se zatím odpočívala, byla na zemi. Vyzkoušejte, jak se vám teď bude taky chodit, protože noha, která je rozmasírovaná a rozcvičená, tak vypadá, jako kdyby byla plná života, protože ta masáž je opravdu vitalizační. Dodají nejen energii, to znamená teplo, ale dodají hlavně pohyb, protože všechna ta skloubení, která byla tuhá, tak nyní jsou zahřátá, uvolněná a ta noha mnohem lépe čte terén a mnohem lépe vlastně máte i rovnováhu lepší a lépe se vám chodí. Tak to vyzkoušejte i s tou druhou nohou. Nezapomeňte, že ta by si to taky přála.